A druhý den můžu odečítat výsledky. Opět jsem byl rychlej a připravil jsem si pro vás ukázku toho, jak by to mohlo vypadat. Pokud to nebude vidět na videu, tak si to potom ještě ukážeme na nějakých fotografiích, tak aby to bylo zřetelné. Tady se nám to leskne trošičku. No, na tom není vidět vůbec nic. Není. Protože to není to zaočkovaná destička. Tu máme, ano. To byla destička, která byla prázdná, připravená předem. Tady je ta destička, která teda byla zaočkovaná a zakultivovaná. A vy byste tam mohli vidět. Já se obávám, že tam taky nebude vidět asi nic. Jo, teď jo.